Královéhradecké biskupství se intenzivně připravuje na rekonstrukci gotické katedrály svatého Ducha v historickém centru Hradce Králové. Projekt je ve fázi příprav. Já musím opakovat, tak jak jsem to říkal už několikrát, že jsme pořád v rámci nebo ve fázi přípravy projektové dokumentace. Určité věci se nám už podařily, takže ty věže jsou důkladně zaměřené, teda museli jsme provést i důkladné skenování těch věží a to byla jedna věc. A druhá věc, že máme už zpracovaný teda stavebně historický průzkum. To bylo velmi důležité, to jsou důležité podklady jak pro hodnocení z hlediska památkové péče, tak je to velmi důležité pro projektanta, aby vůbec věděl, jak se má k té stavbě chovat a co třeba je tam jako důležité, nejstarší, anebo zase co je už novější záležitostí. Přípravné práce na rekonstrukci katedrály jsou velmi náročné vzhledem k tomu, že se jedná o gotickou cihlovou stavbu. Rekonstrukce by se měla dotknout dvou věží katedrály, včetně pískovcové novogotické balustrády, střešní krytiny a dalších prvků. Podle děkana hradecké farnosti přinese rekonstrukce lidem i nový pohled na místa uvnitř katedrály, která byla pro veřejnost dosud nepřístupná. Je potřeba provést ty venkovní úpravy, to znamená opravu té krytiny na věžích teda, a potom jako to, co je opravdu důležité, to je ta pískovcová balustráda teda tam na těch věžích. I když se podíváte třeba z Bílé věže nebo z náměstí, tak vidíte, že ta pískovcová balustráda, to zábradlí tam, že je jako narušené. Tak to byla jedna věc. A potom víceméně přejít ty věže zvenku. Je potřeba taky opravit třeba to zdivo, různé spáry, ty okenice a tak dále. Teda, jo. Ale potom nás jako napadlo, že by nebylo marné umožnit lidem, aby za určitých okolností se tam se mohli podívat také na půdu katedrály, aby viděli třeba, že tam je krásný krov, snad ještě dokonce gotický krov. A potom tady v Hradci Králové máme velice zajímavý soubor těch zvonů. Zvon je také hudební nástroj, má svoje ladění a tady v Hradci se zachovala jedinečná věc, že ty čtyři staré zvony na katedrále jsou sladěný i s tím zvonem na Bílé věži, s tím zvonem Augustínem a nakonec i s tím zvonem, který je v kostele Panny Marie. Takže jsme si mysleli, že by bylo vhodné, kdybychom lidem umožnili, aby se tam na půdu a k těm zvonům také mohli podívat. Ale když jsme to potom jako domýšleli, tak jakmile tam pustíte lidi takzvaně, tak je potřebné řešit také bezpečnostní prvky tam a s tím také souvisí zpracování také té požární dokumentace. Jo? A to taky komplikuje teda ten život, takže tohle to všechno řešíme a jako já pořád věřím, že by v dohledné době tady ty přípravné práce mohly být hotové a že bychom se mohli bavit už o těch konkrétních prováděcích pracích. Na rekonstrukci katedrály by měly padnout řádově desítky milionů korun, o které bude žádat děkanství u svatého Ducha. Jednou ze zvažovaných dotačních možností jsou norské fondy. Termín zahájení rekonstrukce je vázán na získání těchto finančních prostředků. Katedrála svatého Ducha je gotická cihlová stavba. Počátek její výstavby obestírá tajemství, protože se zakládající listina nedochovala. Podle tradice ji dala roku 1307 postavit česká královna Eliška Rejčka. Stavba patří mezi nejvýznamnější památky města Hradec Králové.